Režim ECO je funkce, která optimalizuje spotřebu paliva. Reaguje na určité jízdní akce, například zrychlení, přeřazení rychlostního stupně, regulátor rychlosti či zpomalení. Omezená akcelerace umožňuje úspornou jízdu v podmínkách města či předměstí. Funkci aktivujete stisknutím tohoto spínače. Na přístrojové desce se rozsvítí tato kontrolka potvrzující, že je tento režim zapnutý. Při jízdě můžete režim ECO dočasně vypnout a získat plný výkon motoru. Stačí, když pedál akcelerace stlačíte prudce a naplno. Po uvolnění tlaku působícího na pedál akcelerace se znovu obnoví režim ECO. Opětovným stiskem spínače můžete funkci deaktivovat. Pro potvrzení deaktivace kontrolka na přístrojové desce zhasne.